svačinu. Pořádná svačina, to musí trvat tak dlouho. Vezmu chleba, udělám šmik, šmik, vezmu sýr, udělám šmik, šmik a svačina je hotová. Šmik, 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 šmik. Já vám dám šmik, šmik. Kde pak máte svačinu? Tady je a tady mám pro děti malinký kyblíček, aby do něj nazbírali borůvky. Maminko, my jdeme sbírat melouny. Nechtěj se, maminky, na takové hlouposti. A pěkně si kyblíček vezmi. Tak, maminko, my jdeme. Děti za mnou do lesa. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Jeníčku, kde jsi? Kde ses mi ztratil? Já jsem se nestratil, Mařenko, já jsem se to na mě našel. Jeníčku, ty už máš kyblíček plný? Úplně, už to byla šichta. Ukáž. Vždyť tam nic není. Já ti dám plný kyblíček, ty jeden nezveš. Já ti dám všechny. Vždyť tam nejsou ani ty borůvky, které jsem nazbírala já. Když oni byli tak dobré a sladké, Mařenko. On je snědl. Jen počkej, až tě chytím. Já ti ukážu, co je to práce. Já ti ukážu, kolik kyblíček. Já už nemůžu. Já už se ani nehnu. Já taky. Jeníčku. Ano, Mařenko. Je taky nedaleko. Není. Tatínek je tímhle směrem. Ne tímhle. A nebo tímhle. Ne, tatínek je tímhle směrem. Tatínek se nám ztratil. Co my jenom budeme dělat? Já se bojím, že mě to uvidí nějaké strašidlo. Já ti pojedu, Mařenko, když si dáš kyblíček na hlavu, tak tě neuvidí vůbec nikdo. A když tě uvidí, tak se tě lekne a uteče. Jeníčku, já se ale vůbec nebojím. Já jsem jenom zvědavá, jak nás dostaneš domů. Na to se opravdu těším. Já si pojedím, Mařenko. Sleduj. Tamhle je světýlko. Kde? Tamhle přece. Ale já nic nevidím. Až přijdem domů, tak si pošlu kočininu. Ty jsi na stromě a tam je lepší výhled. Teda, Cicko, máš dobrý postup. A jdeme. Hurá! Zase po roce! Sled čarodějnic! Co zase s tebou je? Starter funguje? Paliva je dost. Nefunguješ proč? Fáry kápy, myš má drápy. Já, babička, nemohla, abych teď chodila pěšky. Vidíš, máš za to? Kdyby si nestávkovalo, tak s tebou teď nebudu zametat. Když košátko nefunguje, to mě vůbec nebaví. Chodit pěšky, to mě vždycky unaví.
malý kus střechy. Mařenko, ten trošek voní. Ukáž, jako bych cítila perník, jako bych ochutnávala perník, jako bych jedla perník. Ani mi nedá kousek. Ale já si pojedem, já si vylezu na střechu a možná ještě nějaký perník najdu. Ale kde? Kde bych na tu střechu jenom mohl? Tady bych mohl. Perníková střecha. Kde? Já ji chci taky vidět. Ty jsi holka, ty nahoru nebyla. Náhodou vylezu, aby si věděl. Jej tam samý perník. To je ale divné, jako by mi tam někdo olopoval perníček. Kdo mi to tam olupuje perníček? To nic, to je jen jeníček. Jaký jeníček? Já žádného jeníčka neznám. To je zase můj Tomí. To nebyl žádný jeníček, to byl jen medvíček. Aha, já jsem si hned říkala, že je to nějaké podivné. To je dobře, aspoň močit v klidu spát. Ty jsi ale hloupá, když si nás mohla vyzradit. Jen tebe jeníčku. Ach jo. Fáry, kápy, myš má drápy, tady se nedá spát. Jako by mi tam zase někdo lozil po střeše. Kdo mi to tam zase olupuje perníček? To byl zase jenom větříček. Aha, to je dobře. Počkat. Víte, přece nemluví. Fáry, kápy, myš má drápy, já se nachytat nenechám. Už odcházím, už spím. Podle, na průzkum. A mám vás! Pomoc, loupežníci. Na dovod! Vypadáš snad jako nějaký spustlý loupežník? Ne! Já jsem baba! Ježibaba! My jsme jenom větříček. Já vám dám větříček! Já vám dám perníček! Počkáte, to není špatný nápad! Já jim dám perníček a perníček a perníček. A oni budou kynout a kynout. Mňam, už se těším. Bude hostina. Dětičky moje, zlatíčka moje, pojďte k ježibabince na návštěvu. Perníkem vás pohostím, sladkosti vám dopřeji, modré z nebe vám snesu. A kdo snese mě ze střechy? Holka neumí se ze střechy. Holka neumí se ze střechy. Náhodou umím, aby seděl. Já půjdu k babice na návštěvu a tebe tu nechám. Jen pojď, holčičko, jen pojď. A co ty, chlapečku, nepůjdeš taky? Teď bych nešel, když si nebála Mařenka, tak se nebojím ani já. Koukejte, už jdu. To mám velkou radost. Mňam. Tak, tady. Jeníčku, já už nechci vidět ani jeden bonbon. Já už nemůžu. Já taky ne. Ty dnešní děti jsou nějaký divný. Místo toho, aby jedli v perníček, tak furt chtějí nějaký vitamíny a zeleninu. Co to je? Jeníčku, chlapečku můj sladký, ukaž mi svůj prstíček. Já nejsem žádný sladký chlapeček. Dobře tedy, chlapečku můj zeleninový, vitamínový. Ukaž mi svůj prstíček. Fuj, skoč si do páratku. Teď mi s tím propíchneš ruku. Tak dlouho už je krmím a oni jsou furt jako vyžlatá. Ale já už čekat nebudu. Já mám hlad. Ohýnek krásně hoří. Fuj, to jsem ho ale pěkně rozpálila. To mám radost. A teď si jdu dělat večeři. Už se mi stříhají sliny. Co budeme dělat? Co s námi chcete dělat?
Neboj se, Jeničku, já si vás jenom upeču a sním. Počkejte tady, já si zajdu pro lopatu a pro nějaké koření. Co budeme dělat? Musíme něco vymyslet. Podívejte se, dětičky, co mám. To je lopata, no a? To je lopata na vás, Molenkové. Já to totiž používám místo pekáče. Je to spolehlivější. Mařenko, já mám nápad, ale musí dělat všechno podle mě, ano. Tak, dětičky, hezky se skloňte, ať si vás můžu pěkně posolit. Sůl, to je základ, to si pamatujte. Ještě nějaké jiné koření. A teď trochu po kapsách. To smrdí divně. Tak, dětičky, nasedat. My to prosím neumíme. My to prosím neumíme. Takový základ. A oni to prosím neumí. Co vás v té škole učí? Ukažte nám to, babičko. Ukažte nám to, babičko. To je dneska mládež. To za našich malých let nebývalo. My jsme byli učenlivé děti. To se musí otevřít péc. Aj.